Ať koupím za palmač. Víc jich koupím. Cvakací. Tak jsem šel do smíšeného zboží na prvý. Říkám, dobrý den, já bych prosil cvakací zapalovače. Dvakrát třeba. A říkám, zapalovače nemám. Ale jestli chcete, já vám dám svůj cvakací. Se samopalem, doplňovací. Tak jsem se usmál, tak děkuju a budeš ho zvaky, mám zpátky. Super.